čínský. Ano, a brzo budu císařovnou já. Já odlákám stráže, díky bohu jsem Tatar a budu skvělý černomůr. A nejsme my náhodou, Tatar, co? Její jasnost dává první hádanku. Padáme! Co s ním? Nedělám to pro mě nic. Jen z lásky. Chtěla jsem vykřiknout, za hruzou jsem nemohla! Já jsem tibetský láma. Můj život patří Durandu. Ty krása! To není pravda! Mlč! Mluv! Já jsem chán tatarský. Živ se odsud nedostaneš.